22. února začala také druhá série, v níž se potkali týmy Plzně a Třince. V prvním zápase se čekalo na gól téměř polovinu zápasu. V čase 26.11 zahájil domácí přesilovkovou smršť Martin Straka. Také hosté ukázali, že v početní výhodě si vědí rady. Přesilovku 5-3 využil v polovině zápasu Josef Balej, který pár dní předtím vystřílel Třinci postup. Také třetí gól padl při nestandardním počtu hráčů. Ve 43. minutě potrestal Malcovo vyloučení Pavel Vostřák. Náskok Plzeň pojistila paradoxně během trestu Matějovského. V oslabení se do přečíslení 2-1 dostalo úderné domácí komando. Výsledkem jeho spolupráce byla třetí asistence Tomáše Vlasáka a druhý gól Martina Straky v tomto utkání. V 55. minutě ale zamířil z pravého kruhu přesně do růžku Cháberovy branky třinecký Robert Tomík a zařídil dramatický závěr. A tak až v samém závěru, po odchodu brankáře Vojtka 26 sekund před koncem definitivně rozhodl při powerplay ocelářů střelou do prázdné branky Kracík. Plzeň tak po výhře 4-2 vybojovala důležitý první bod v sérii. I ve druhém utkání ukázal domácí tým velkou sílu v přesilových hrách a Třinci nebyl nic platný dobrý výkon brankáře Vojtka. Do první šance se sice dostali hosté, ale Chábera výtečně zasáhl. Naopak v čase 9.07 proměnil hned první plzeňskou početní výhodu Mario Cartelli, který krásně trefil horní roh Vojtkovi klece. Hosté pak v závěru třetiny nezvládli další oslabení. Trestalo znovu zkušené komando pod velením Martina Straky. Přesnou střelou se tentokrát blízkl Tomáš Vlasák. Podobný osud potkal oceláře i v úvodu druhé části, znovu pikali v oslabení a znovu u toho byli členové Strakovy akademie, jen s tím rozdílem, že asistoval Vlasák a koncovku zařídil přímo její šéf. Tři góly ze tří plzeňských přesilovek hodně zmrazili třinecký elán. Když si pak hosté nepohlídali ani konec druhé třetiny, dal jim Kracík čtvrtý úder. V závěru zápasu se už jen řešilo, jestli Chábera udrží čisté konto. Proti byl zkušený třinecký bek Lubomír Sekeráš, který tak ukončil dlouhou dvojnásobnou přesilovku hostů. Domácí ale komplikace nepřipustili. Ve 53. minutě se konečně trefil jinak vyhlášený spalovač šancí Roman Tomas. Po dobu debaklu dal pak výsledku v 57. minutě střelec zápasu Jaroslav Kracík. Plzeň zvládla i druhý domácí úkol a do Třince mohla cestovat svědomím, že v sérii hrané na tři výhry jí stačí k postupu už jen jediný úspěšný krok. Plzeň přijela do Třince s úmyslem rozhodnout hned ve třetím zápase, ale na gól se čekalo více než 47 minut a nakonec ho dali domácí. Při přesilovce se ujala Balejova nenápadná rána. Domácí tentokrát dobře pokryli elitní první plzeňský útok. Oceláři ještě v závěru dvakrát udeřili. V 58. minutě zvýšil na 2-0 David Květoň a třineckou výhru 3-0 do prázdné branky pojistil Jan Peterek. Ve čtvrtém duelu šli do vedení opět domácí. V polovině 14. minuty si v přesilovce najel na Peterkovou přihrávku David Květoň. Ve druhé třetině sice Radek Matějovský vyrovnal, jenže zpátky na zem posadil plzeňské Balej, který nahodil puk z nulového úhlu a Chábera si ho srazil do branky. Po dalších 80 sekundách Květoň s Peterkem rozebrali plzeňskou obranu 3-1. Jenže divoká pětiminutovka pokračovala, po 58 sekundách snížil Jaroslav Kracík. Druhá polovina utkání se nesla ve znamení velkého plzeňského náporu, ale až v čase 56-49 skončil Vlasákovo nahození za zády překvapeného Vojtka a zápas dospěl do prodloužení. V něm pak na konci 63. minuty rozhodl v přesilovce David Květoň. Přes velkou střeleckou převahu Plzně vyrovnali ve čtvrtém utkání oceláři z Třince stav série na 2-2. Hodně vypjatý rozhodující zápas přinesl spoustu vyloučených a také poměrně rychlé rozhodnutí. Všechno to začal už v 5. minutě v přesilové hře Michal Dvořák, který po výtečné práci svých kolegů Tomase a Kováře zakončoval do prázdné branky. Pak se dostal do velké šance Cartelli, ale náskok domácích nezvýšil. Naopak hosté mohli vyrovnat, jenže ani oni neměli přesnou mušku a štěstí. Po
Osudný pak byl pro ně přelom 16. a 17. minuty. V čase 15:29 získal přesnou střelou Martin Adamský Plzni dvoubrankové vedení. Jinak výborný Vojtek neměl tentokrát žádnou šanci. O 34 sekund později nahodil po otočce Čakají k backendem puk na branku a po Kankově nešťastné teče lovil Vojtek po třetí puk ze sítě. Lasosberger mohl jít dokonce do čtyřbrankového vedení, ale Kracíka v další šanci Vojtek tentokrát vychytal. Nervózní boj s řadou trestů pokračoval i v dalších třetinách, ale domácí už si výhru vzít nenechali. Dokonce pomohli Cháberovi k čistému kontu vzdor tomu, že je hosté přestříleli v poměru 36-27. V závěru ještě nastřelil Straka tyč, ale to už nic nezměnilo na tom, že po vítězství 3-0 mohli hokejisté Plzně po 5 letech začít bouřlivě slavit postup do čtvrtfinále. Ještě jednou Strakova tyč. Plzeňští tedy slavili, naopak oceláři se do něj neprobojovali poprvé od roku 2005.